Ahoj, dobrý den. Já jsem Ivana, jsem lektorka z Národního zemědělského muzea Ohrada na Hluboké. Jsme muzeum lesnictví, myslivosti a rybářství. Moc se nám po vás, našich návštěvnících, stýská. Tak jsme se rozhodli, že se s váma aspoň na chviličku potkáme v lese, takže vás zdravím z lesa a můžeme si popovídat o tom, jak v tomto období, neboli na jaře, začíná růst strom, jak začíná se tvořit další dřevní hmota. Stojím tady vedle skládky dřeva. Tady to, co vidíte, to jsou kusy kmenů smrku. Nicméně, já mám tady připravený takový krásný výřez ze stromu Douglaska, z Douglasky, která má kresbu letokruhů zřetelnější a krásně bude vidět to, co bych vám chtěla říct, oč bych se s váma chtěla podělit. Tady tomu stromu, jestli jsem to správně bezbrýlí spočítala, je 29 let. Jak to poznáme? No poznáme to tak, že víme, že vlastně stromu každý rok naroste jeden letokruh. Ten název není odvozen od léta jako ročního období, ale od let jako počtu roků. Nicméně to léto v tom, co budu povídat, taky zazní. Každý ten letokruh se skládá vlastně ze dvou barev. Vidíte, že se na tom výřezu střídají světlé kružnice a tmavé kružnice. Teď právě v tomhle období ten strom vytváří to světlé dřevo neboli jarní dřevo. Ta tmavší část je potom dřevo letní, tedy každý letokruh sobě zahrnuje nebo obsahuje jak světlé dřevo jarní, tak tmavší dřevo letní. Ta nová dřevní hmota přirůstá ve vrstvě pod kůrou a líkem. My si s vámi u nás v muzeu povídáme hodně o letokruzích. Máme program Letokruhy, tajná kronika života stromů. A vlastně klidně se může ta kresba letokruhu nazvat jako kronika života stromů, protože umíme z letokruhu vyčíst mnohem víc, než kolik je stromů let. Ale o tom si budeme povídat, až se k nám zase vrátíte, až se budeme moct konečně pozdravit a setkat zase u nás. Nicméně, připravili jsme si pro vás takovou hru, no dejme tomu, že je to úkol, ale nechci tomu říkat úkol, protože si myslím, že zrovna děti mají úkolu ze škol až. Takže berte jako tu naši snahu, jako zábavu, kterou vám nabízíme. Máte k dispozici vlastně takovou slepou mapku letokruhů. Tu si můžete vytisknout nebo si nakreslit i nějakým jiným způsobem sami, to necháme na vás. Byli bychom rádi, kdyby do toho obrázku jste ten, kdo budete chtít, zapsali něco z kroniky vaší rodiny. Něco třeba, co považujete za důležitý, za velkolepý, něco, co není tajný, co byste třeba nechtěli, abychom všichni věděli. Nicméně můžete si pohrát s tím obrázkem s kronikou, s písemnou kronikou vaší rodiny. Je to krásný. Mně se strašně líbí ta kresba. V podstatě, kdyby si člověk tady to přibyl na zeď, tak je to krásný dekorativní předmět. Nebudu zdržovat. Jenom vám ještě ukážu výřez z akátu. No tak to je už úplná nádhera. Akát je hrozně tvrdý dřevo, taky má letokruhy tak hustý, že se opravdu hodně špatně počítají. Tak,
Jo, ještě jedna zajímavost mě napadá. Mnohým z vás určitě ta kresba těch letokruhů připomene kresbu na lidském těle. Otisk prstu přeci připomíná tady ten obrázek. Tak jen pro zajímavost, jako my jsme všichni jedineční, každý máme ten svůj vlastní podpis, ten otisk prstu, tak i stromy, každý strom, co jich na celé planetě je, má svoji vlastní kresbu letokruhu, neopakovatelnou, neboli opravdu zapíše jenom svoji vlastní kroniku života. Budeme moc rádi, když nám ty svoje kroniky pošlete. A připravili jsme si pro vás takovýhle volný rodinný vstupenky na dobu, až si budeme moc zase potřást rukou. A vylosujeme 10 z vás. Takže se budeme těšit na vás, samozřejmě nejenom na ty, kdo budou mít to štěstí a tu stupenku dostanou, ale na vás všechny návštěvníky, který máme tak rádi a na který se vážně těšíme. Tak se mějte hezky, vydržať a zase příště.